Pro malé čtenáře navštěvující Bolatickou knihovnu byla připravena oblíbená akce. Nachystaný program byl opravdu pestrý. Děti si zasoutěžili, ale naučili si také různé písničky a básničky. Knihovna Bolatice si připravila pro prvňáčky, kteří navštěvují základní školu v Bolaticích. S paní v knihovně je to v rámci projektu Knižka pro prvňáčka, který probíhá pod záštitou Svazu knihovníků a informačních pracovníků. Důraz byl kladen také na poučení. A tak nechyběly také vědomostní testy přizpůsobené věku zúčastněných dětí. Děti se dozvědí, jak se v knihovně chovat, jak se můžou půjčovat knížky, kdy, za jakých podmínek a podobně. Akce bude probíhat třikrát, tohle je druhé spaní, momentálně je tady 16 dětí. Formou hry se navíc naučili orientovat také v knihovních prostorách a osvojili si knihovní řád. Po zábavě nás samozřejmě čeká dobrá večeře, čtení pohádek, možná nějaké strašidla nás přijdou navštívit a po určitě výborně strávené noci nás čeká snídaně. Takže děti si myslím, že budou odcházet spokojené. Z Bolatic Markéta Jeníková. Pozor, teď začneme míchat tu polévku a budeme říkat vaříme, vaříme písmenkovo polévku a uvařili jsme písmenkovo. Pojďte si sednout.